Tak dobrý den, vážení diváci Cest k sobě. Já bych vám ráda něco hezkého řekla. Jak budou vypadat prázdniny z úhlu astrologického, z úhlu pohledu astrologického? Čeká nás hodně zajímavé léto, jako ostatně všechna léta uplynula posledních zhruba 3-4 let, je to vyloženě výživné. A je to zároveň úžasná doba, protože procházíme skutečně takovou hlubokou transformací a posuny. Nejenom jednotlivci jako takový, ale i my lidstvo jako celek. Každý samozřejmě svým tempem, všichni to nemáme stejně, ale to je v pořádku. Jinak jenom se vrátím ještě k červnu, budeme samozřejmě mluvit o červenci a o srpnu. A co se týče června, tak na konci června vstupuje Lilith do Pach. Bude tam 9 měsíců a bude to hodně zajímavé téma, protože váhy jsou vztahy. Je to hledání harmonie, budování harmonie a vztahy partnerské, mezilidské. Což je, myslím, téma, které se dotýká nás všech. Je to jedno, jestli jsme konkrétně v nějakém vztahu. Lidi kolem sebe máme každodenně, takže určitě my všichni téma Lilith ve vahách budeme zpracovávat a budeme si ho užívat během následujících 9 měsíců. Je to o tom, že Lilith samozřejmě se snaží nám pomoct, i když má takovou trošku divočejší energii, možná proto je to takové víc náročnější pro některé jedince, ale každopádně se snaží pomoct a snaží se pomoct s tím, abychom si uvědomili, jakým způsobem máme nastavené vztahy, jestli nám fungují, nefungují, jestli máme rovnováhu ve vztahu ve smyslu dávání a braní. A právě Lilith ve znamení vah vytáhne našeho podvědomí i ze všech našich vazeb to, co není funkční, abychom se na to mohli zaměřit, abychom to mohli změnit, případně jinak přenastavit. Tak, tolik lidí ve vahách. Bude to téma následujících 9 měsíců, samozřejmě se to bude týkat nás všech. A nejintenzivněji samozřejmě vah samotných a také opozičního berana, opoziční znamení berana vůči vahám. To bude taky hodně zajímavé a radci a kozoroty to budou taky velice silně cítit, protože tato dvě znamení jsou na pitových vazbách, na znamení vah. Bude se to týkat i znamení býka nebo lidí, kteří mají planety v býku, protože jedním z vládců vah je Venuše. A Venuše vládne také výjimku, takže i z vás, kteří mají nějaké osobní planety výjimku, se můžou intenzivně zabývat vztahy partnerskými i mezilidskými. No a zpátky k létu. Červenec otevíráme se sluncem v raku. Je to období, kdy se máme, nebo se můžeme naladit na vlastní vnitřní potřeby, na své emoce především. Rak je znamení, které potřebuje emocionální stabilitu, potřebuje mít co nejharmoničtější a nejpevnější vazby ke svým blízkým, takže se tady otevírá téma rodiny. Zázemí můžeme více věnovat pozornosti svým blízkým. A 6. července bude i novoluní v raku. Je to velmi hezké novoluní, takže tady si můžeme vyloženě uvědomit vědomě, se zaměřit na to, aby naše vazby byly co nejharmoničtější, uvědomit si, co mě osobně poskytuje pocit takové jistoty, pocit zázemí, můžeme se věnovat i víc prostoru, ve kterém žijeme, můžeme ho upravit, aby jsme se tím cítili právě dobře a bezpečně. Téma bezpečí je, pocit bezpečí je velice důležitý pro raka,
Tudíž se můžeme také zaměřit na to, co nám přináší pocit bezpečí, co nás uklidňuje, a tomu se věnovat. Je to téma, které se týká vztahu, především vztahu s dětmi i s rodiči, takže můžeme zapracovat i na zkvalitnění těchto vazeb. Dále v červenci, na začátku července, už 2. července vstupuje Merkur, což je planeta komunikace, způsobu myšlení, uvažování do ohnivého lva a bude tam až do 26. července, takže tuto dobu si můžeme využít k takové hravosti, k tvořivosti. Lev miluje drama, takže se můžeme věnovat i dramatu. Doufejme, že příliš mnoho dramat nebudeme muset prožívat v životě jako takovém. Merkur má celkem hezké vazby, jenom hned 2. července vstupuje do lva a hned 3. července je v opozici s Plutem, takže zhruba v těchto dnech můžeme cítit určitý vnitřní tlak, můžeme cítit i tlak z okolí, že nás třeba druzí lidé snaží k něčemu přemluvit. Neměli bychom tomu podléhat, pokud se to samozřejmě nás netýká, pokud s tím nekorespondujeme, tak bychom se měli naučit vymezit vůči tomu, co třeba chtějí druzí po nás. Vyhněme se jakékoliv manipulaci, ať už slovní nebo citové. Většinou to nikam nevede. Jinak 8. července má Merkur mořskou vazbu, je v sextilu s Jupiterem, takže tento den plus minus den předtím a potom je ideální k rozhovorům, k třeba pokud ještě někdo v červenci skládá zkoušky, takže to skládání úspěšné zkoušky a tak dále. 19. července je Merkur harmonické vazby na Chiron, takže tady vyloženě můžeme léčit slovy, můžeme zaměřit na to, že vlastně naše mysl, správně naladěná mysl, nás může také léčit. A 22. července je Merkur v napětivé vazbě na Uran, tady můžeme být trošku nervózní, zbrklí, opatrně při řízení automobilu je lepší se nevěnovat nějakým adrenalinovým záležitostem v této době. Venuše, což je planeta lásky, vztahu, ženství, krásy, toho, co se nám líbí, tak Venuše je do 11. července v Raku, takže to je taková ještě domácká, pečující. A 11. července Venuše vstupuje do ohnivého lva. Takže tady vše, co se týče krásy, lásky, ženství, nabírá takových ohnivějších rysů. Je tady větší touha po pozornosti druhých, po romantice. Člověk je ve své podstatě velký romantik. Je tady touha zářit, takže ženy se mohou věnovat více sobě, mohou se věnovat zkrášlování ze výšku, aby se cítily hezké a žádané. Jinak Venuše má na začátku července, kdy ještě v Raku, hezkou vazbu na Saturn. Tady nám to stabilizuje ty vztahy, stabilizuje nám to emoce a také pokud se chceme zakořenit, tak máme velkou šanci. 6. července je Venuše v napětivé vazbě na Chiron. Tady nám to může odkrýt určitá zranění, které se týkají jak citů, tak ženství jako takového. A tato zranění samozřejmě můžeme léčit. 8. července je Venuše v harmonické vazbě na Uran. Tady je taková potřeba volnosti ve vztazích i touha po nějakém dobrodružství, že si můžeme udělat třeba se svým partnerem či partnerkou výlet, zažít něco hezkého. 11. července je Venuše v harmonické vazbě na Neptun. Tady je také touha po romantice, po jemných citech, nižních citech, je tady zesílený soucit, chápavost. Dále tady máme 12. července, to je trošku výživnější aspekt. Venuše je v opozici, čili v napětivé vazbě na Pluto. A tady se nám zase otevírá téma určité manipulace, emoční, citové.
Takže opět se musíme vymezit vůči případným manipulačním tendencím z okolí a my sami bychom se také měli vyhnout určité manipulaci. Dále 12. července ještě je Venuše v sextilu s Lilith, takže tady opět to bude intenzivnější, zesiluje se také vášnivost. 20. července je Venuše v harmonické vazbě na lunární uzly. A to nám říká, že vlastně lunární uzly je osa vývoje, odkud jdeme a kam míříme. A Venuše je téma lásky, vztahu a ženství. Takže vše toto nám teď pomáhá k vývoji. Takže když máme zharmonizované city, vyřešené vztahy, vztah k sobě sama především, protože zdravý vztah k sobě sama určuje, jak budou vypadat všechny ostatní vztahy naše. A 21. července je moc hezká vazba Venuše v sextilu s Jupiterem, takže tento den přeje zábava, lásce, pokud třeba plánujete svatbu nebo se chcete spontánně vzít, tak tento den je ideální. A 30. července je Venuše v harmonickém vazbě na Chiron, tady se nám hezky léčí veškeré emoce, vztahy. Tak, to byla Venuše, planeta lásky a ženství a podíváme se na Mars. Mars je mužská planeta, je to ta mužská část v nás. Je to planeta energie, odvahy. Venuše je to, co chceme a Mars je tady od toho, aby nám pomohl získat to, co chceme. A Mars je do 20. července v Bůhku. Tam je trošičku jako pomalejší, pohodovější, takže toto období můžeme využít k relaxaci, k odpočinku, k péči o tělo, o užívání si života všemi smysly. A ke konci dne 20. července Mars vstupuje do oblíženců, bude tam až do začátku září, takže po zbytek léta bude Mars v oblížencích a tady je energie vyloženě zaměřená na oblast komunikace, získávání informací, předávání informací. Čili když chceme něco získat, někam se posunout, tak to jde nejlépe právě přes komunikaci, přes informace, prosazování svých názorů nebo vysvětlování svých názorů druhým. 5. července je Mars v hezké vazbě na Saturn, tady se nám stabilizuje energie, snadno dosahujeme toho, čeho bychom rádi dosáhli. 15. července je Mars v konjunkci s Uranem. Tady se energie jako když zrychluje. Máme zajímavé nápady, občas takové až šílené nápady. Uran nás rozpohybovává na všech aspektech bytí. Zase jenom opatrně při řízení automobilu nebo při nějakých aktivitách sportovních, abychom se nezranili. 20. července je Mars v harmonickém sextilu s Neptunem, tady nám přichází určitá inspirace, nápad, mužská, marsovská energie je zjemněná. 22. července je Mars v hezké vazbě na Pluto, tady máme obrovskou sílu, čili když chceme něco rozpohybovat, tak je to velmi dobrý den pro toto. Tak, koukneme se ještě na Jupiter. Jupitera máme taky poměrně čerstvě od konce května v blížencích, takže je to rok, jeden rok bude ve znamení blíženců Jupiter, takže je to rok, kdy nejvíc právě ve svém životě získáme přes komunikaci, přes učení se novým věcem, přes duševní pružnost, při kontaktu s druhými lidmi, vyměňování si názoru s druhými lidmi. A 12. července je Jupiter sextilu, čili v hezkém harmonickém aspektu na lunární uzly. Tady vlastně nám pomáhá k vývoji, pomáhají nám jupiterská témata, což je téma víry, filozofie, životní filozofie. Je to téma optimismu, radosti, schopnosti se radovat v životě a když budeme pozitivně naladěni, budeme mít pozitivně naladěnou mysl, tak o to více a snáze se budeme ve svém životě pohybovat kupředu. Tak, pak tady máme ještě 26. července vstupuje Merkur, vychází ze lva, vstupuje do Panny, čili tady je ve své doméně, je doma, to ratio se zesiluje, intelekt je takový jasný, stručný,
není zbytečně sentimentální, je zaměřený na detail. Tak, to byl takový rychlý nákup na červenec. Jinak červenec z numerologického úhlu pohledu je pod vlivem čísla 7. A sedmička je číslo, které nás kontaktuje hodně s našimi emocemi, s naší duší a symbolizuje určitý duchovní vývoj. Takže celý červenec můžeme věnovat tomu, že se trošičku jako když vzdálíme z každodenního života, z pracovního života a ve svém volném čase budeme hodně odpočívat a ve svém volném čase se zaměříme na vlastní niterné potřeby, na přání naší duše. A to by nás mělo tak jako příjemně naladit. Ještě jsem neřekla úplně červencový, ten 21. července je v Kozorohu. A to se týká vlastně tak především profesní oblasti, týká se to našich cílů a plánů do budoucna, takže tady můžeme něco uzavřít, něco starého uzavřít a otevřít něco nového. Tady jsou jak slunce, tak i luna jsou během úplňku v harmonických vazbách na Neptun, takže tady nám přichází inspirace takzvaně ze zhora. Taky jsme pod ochranou duchovní, mělo by se říct. A luna je dlouhý stupeň, jeden stupeň od Pluta, takže ten Pluto má vliv jak na lunu, tak na slunce. A Pluto, jak známe, je transformátor, především hluboce transformuje vše, čeho se dotkne. Čili nyní můžeme transformovat svoje cíle profesní do budoucna to, čemu se budeme chtít věnovat v následujícím období. Tak a koukneme se na srpen. Tak do 22. srpna prochází slunce s ohnivým znamením Lva. A toto období je vyloženě takové příjemně prázdninové. Co se týče toho období, kdy je slunce ve lvu, je to období, kdy se máme zaměřit na tvůrčí stránku, na takovou hravou stránku sebe sama. Máme se radovat a hrát si ve svém životě, protože lev je znamení velice takové hravé, radostné. Lev potřebuje lásku a pozornost. Také na fyzickém těle lev ovládá srdce. Takže se zaměříme na srdeční čakru, čili na schopnost otevřeně vyjadřovat své city, na schopnost milovat druhé. Když jsme ještě u té oblasti lásky, tak zase opět se vrátím k tomu, že ten nejdůležitější vztah je vztah, jaký my v sobě máme, my v sobě sama. Protože když máme harmonický vztah v sobě, když jsme schopni se ocenit, podpořit, podporovat se, důvěřovat si, tak to snáze a lehce navazujeme vztahy s ním a nevyžadujeme u nich neustále ujištění, že jsme dobří a nevyžadujeme neustále ujištění o tom, že jsme milováni, protože víme, že jsme milováni, protože samozřejmě my všichni jsme hodně lásky už od narození, aniž bychom museli cokoliv prokazovat. A jinak můžeme vyloženě se zaměřit na léčení srdce, léčení citů. 4. srpna je novoluní ve lvu, čili tady se zesiluje se toto téma té lásky, schopnosti vyjadřovat city, také schopnosti tvořit. Často si lidé myslí, že nemají žádný tvůrčí nebo umělecký talent, ale my všichni jsme schopni tvořit, protože my všichni tvoříme svůj vlastní život. Takže se nebát se něco začít vytvářet a hrát si. Tak, Merkur je do 15. Merkur vlastně se nám stane retrográdní, během 5. srpna se obrací do zpětného pohybu, takže tady zase to určité ratio je tady silné, můžeme se zaměřit na období, kdy je retrográdní Merkur, tak se zaměříme spíše než na vnější komunikaci s vnějším okolím, tak se můžeme zaměřit na komunikaci vnitřní, čili se sebou, se svou duší.
Tak 5. srpna nám Venuše vstupuje do Panny, čili když procházela tím lvem, byla taková královna. No a od 5. srpna ta celá oblast lásky vztahů nám přichází trošku do střízlivějšího modu, ale je to také o tom, že budeme pečovat více o sebe sama, o druhé. Pana je znamení, které rádo opečovává, je taková zodpovědná. Jinak na začátku srpna, 2. srpna je Venuše v napětové vazbě s Uranem. No, tady se může ukázat případně to, co nám nefunguje ve vztahu, tak s tím ztratíme trpělivost. Uran vždy přináší nečekané změny, nečekané výzvy. Takže se nám může buď rozpadnout vztah, pokud už není funkční, nebo naopak můžeme nečekaný vztah navázat nový. Jenom opatrně, než se pustíme do nějakého milostného dobrodružství, je potřeba si předtím uvědomit, jaké to bude mít následky a jestli jsme s tím srozuměni. 19. srpna je Venuše na pětové vazbě v opozici na Saturn a Saturn může otevřít nebo odhalit taková určitá zranění, bloky, komplexy, pocity méněcenosti, takže na tom to budeme pracovat a budeme léčit. 27. srpna je Venuše, doufám, že říkám srpen, že jsem říkala červenec na srpnu. 27. srpna je Venuše v harmonické vazbě na Uran. Tady opět Uran přináší čerstvý vítr, ale je to pozitivní, je to harmonické, takže tady můžeme třeba, když se obáváme vyjádřit své city, tak teď je ten správný den, kdy své city můžeme vyjádřit. A 28. srpna je Venuše v opozici na Neptun, tady si toužíme po romantice, ale máme trošku nasazené růžové brýle, takže neuvažujeme realisticky. 29. srpna je Venuše v harmonické vazbě na Pluto a tady Pluto působí pozitivně, transformačně, čili můžeme přeměnit vztahovou oblast, nebo se můžeme někoho potkat, kdo nám hluboce pozitivně ovlivní život. Co se týče Marze, tak má hezký aspekt 14. srpna Mars v blížencí se spojuje s Jupiterem v blížencí, takže tohle je dobrý den na nějaké aktivity profesní, soukromé, dobrý den na sport, získání něčeho, co chceme. 16. srpna je Mars na pětové vazbě na Saturn, tady je trošičku takové zbrzdění, blokace a můžeme být více unaveni, takže během těchto dnů odpočívejme, více odpočívejme, relaxujme. A 24. srpna je Mars v harmonickém sextilu s Chironem, čili Chiron nám léčí oblast mužství, léčí naši vůli, léčí sebevědomí, důvěru v sebe sama. 19. srpna je Jupiter na pětové vazbě na Saturn, tady se vlastně potkává, Jupiter je takový optimista, taková šťastná planeta, takový veselý chlapík a Saturn to je takový ten stařec, který po nás chce, abychom byli zodpovědní, je spíše pesimistický, už nebudu mluvit. A tyto dva se teď setnou a trošičku budou se přetlačovat, kdo má navrch. Tak uvidíme, je to taková prověrka i našich plánů jupiterských. Pokud by ty plány byly příliš vzdáleny realitě, tak ten Saturn nás na to moc hezky upozorní, že ten tudy asi cesta nepovede. Jinak během srpna vlastně Uran přechází přes stálici Algol, což je bude to určitě zajímavé, je to stálice, která nemá příliš dobrou pověst, ale v tom pozitivním slova smyslu vlastně rozpohybovává určité věci, odkrývá určité věci nečekaně, najednou může být odkryto něco, co bylo dlouhodobě schováno nebo co jsme si neuvědomovali, tak to je takový ten aha efekt. Uran prostě se nás snaží osvobodit, takže když to bude přes tu stálici Algo, tak o to intenzivnější ta snaha bude nás zbavit všeho, co nás nějakým způsobem limituje, omezuje. My sami celkově můžeme být takový víc jako netrpěliví, takže vědomě relaxujeme, šetřeme své nervy, svůj nervový systém.
a opatrně třeba při zase sportovních aktivitách nebo při řízení automobilů a tak dále. Počasí může být trošičku bouřlivější v tom srpnu, tak doufám, že všechno tady, obzvlášť u nás tady ve středu Evropy, dobře ustojíme. Co se týče numerologie, je srpen osmičkový. Osmička se nazývá karmické číslo, ale není potřeba se jí bát, protože nám dává život a vše do rovnováhy. Osmička je číslo praktické, je silné, má obrovskou energii a učí nás, že cokoliv uděláme, tak se nám nějakým způsobem vrací. To je takzvaný ta karma, zákon příčiny a následku. Pozitivním slova smyslu můžeme dát svůj život do rovnováhy. Osmička je, co se týče materiálních věcí, je příjemná pro finance, takže tady bychom mohli trošičku si stabilizovat finanční a materiální situaci. Obzvlášť si myslím, že ten červenec bude energeticky náročnější, takže opravdu buďme k sobě laskaví. Nesnažme se podávat nějaké heroické výkony, spíše se snažíme odpočívat, relaxovat, protože změny se dějí, transformace pokračuje a je takzvaně bez naší vůle. Ale když chceme na pomoc pozitivní transformaci, nejenom své vlastní, ale jako lidstva celku, tak tomu nejvíce napomůžeme, když budeme my sami se nejvíce v rovnováze sami se sebou. Budeme mít v sobě vnitřní harmonii, budeme mít otevřené srdce a budeme laskaví k sobě, ale i k ostatním lidem. A samozřejmě, protože máme léto, tak je dobré si užít co nejvíce sluníčka, užít si co nejvíce vody. Jedno, jestli pojedete k moři, nebo budete tady u Rybníka někde u nás v Čechách. Voda je nesmírně důležitá, očisty, nejenom tedy fyzické očisty, ale v podstatě, když jsme v kontaktu s vodou, tak čistíme i své emoce, čistíme nevědomí. Když meditujeme u nějaké vodní plochy nebo meditujeme na vodní plochu, tak léčíme sebe sama a léčíme i planetu Zemi. Takže tolik v rychlosti léto z astrologického úhlu a numerologického úhlu pohledu. Bude to zajímavé léto a já vám přeji, abyste si ho hezky užili a budu se těšit zase při podzimním vysílání. Mějte se krásně.